tam vás na první novou akci projektu Škola Alternativ, který už léta probíhá v Praze pod Ekumenickou akademií. Pořádá workshopy, přednášky a další akce k politickým, kulturním, ekologickým a ekonomickým tématům. Vznikla jako snaha řady organizací a iniciativ o poskytnutí prostoru pro debaty nad alternativami k aktuálním společenským otázkám. Usiluje o sociálně spravedlivou, trvale udržitelnou a tolerantní společnost. Já si myslím, že se musíme snažit stavět proti jakémusi fatalismu a představám zániku civilizace a konce kultury, protože barbarství nás nejvíce ohrožuje ne zvenčí, ale zevnitř, uvnitř nás samých a přijít s přístupem, který spojuje imaginaci, odvahu, rozhled a kritickou reflexi s vědomým soužití s druhými a prostředím. K tomu se někdy hodí i podívat zpátky do historie a proto tady v Olomouci otevíráme první setkání Školy Alternativ připomenutím 100 let staré události, jejíž konsekvence zásadně proměnily svět ruské revoluce. Důsledky této proměny byly ambivalentní, mnohem osvobodily a pozvedly mnoho lidí, zároveň přinesly útlak, autoritářství. Idea i podoba ruské revoluce však otřásala světem minimálně do 70. let. A nám dnes schází nějaká mobilizující vize pozitivní, emancipační a inkluzivní proměny společnosti. Nemáme dostatečné politické nástroje ke svázání nad vlády soukromých zájmů, nad obecným blahem a ochranou přírody. Třídní boj je veden z hora. Dokáže nám k tomu ještě něco říct 100 let staré události? Na to se nám dneska pokusí ve svých referátech odpovědět Jiří Štek, který se svého času angažoval v iniciativě Pro a dnes působí třeba v Diemu, nebo je také poradcem europoslance Jana Kellera. Mám říct si ten zbytek? Nemáme, to bychom skrývali. A nově se také bude podílet ve sboru poradců premiéra na tvorbě důchodové reformy. Aby ale vám neodešlo obecenstvu. Právě čekám. Ale první promluví Vojtěch Pícha, který je rusistou, učitelem, působí na zdejší fakultě a je také sympatizantem křesťanského anarchismu, z kterého pohledu se možná také pokusí uchopit téma a já mu předávám slovo. Jo, tak já vás vítám taky, mám radost, že jsme se takhle sešli, když to tak svoláno narychlo, máme perspektivy do budoucna. Já bych s dovolením začal tu kritickou reflexi, o které mluvil Ota, a skryju se za autoritu. Začnu citátem z takového metautopického románu Andreje Platonova, který se jmenuje Čevengur, který byl napsaný někdy v roce 26 nebo 27 a vydaný potom za Perestrojky. A my se od té situace, kterou si teď navodíme, můžeme hezky odpíchnout. A ten děj je zasazen právě do, tak jako dost mimočasově, ale pokud už něco si můžeme s těmihle ději stotožnit, tak právě ty velké změny, naděje, vření a tak kolem roku 1917, 18, 19, 20. Šumilin tou dobou právě krmil z talířku nemocnou ženu rozmačkanými bramborami. Žena je pomalu žvíkala a jednou rukou smutně hladila tříletého syna, který se k ní tiskl. Dvanov řekl, proč přišel. Počkej, jen co nakrmím ženu, požádal ho Šumilin,
a když skončil, pravil. Tak aspoň sám vidíš, soudruhu, dva nové, co potřebujeme. Přes den jsem v práci a večer, abych ještě vlastnoručně krmil svou starou. Potřebujeme se naučit žít nějak jináč. Takhle to taky není špatné, řekl na to Dvanov. Když jsem stonal a Zachar Pavlovič mě takhle krmil, měl jsem to rád. Co jsi měl rád? Zeptal se Šumilín nechápavě. Takovéhle vlastnoruční krmení. Jo tak, to jo, řekl Šumilín, aniž to pochopil. A potom Dvanova požádal, aby se vydal pěšky po gubernii a porozhlédl se, jak lidé žijí. Třeba se už chudina dala sama od sebe dohromady a zařídila se podle sociálních zásad. My tady úřadujeme, roztrpčeně pravil Šumilín, a masy si zatím žijou. Bojím se, soudruhu Dvanové, že tam se komunismus uchytí dřív. Oni nemají jinou ochranu než soudružské soužití. Měl bys to tam zajet okouknout. Dvanov si vzpomněl na všelijaké lidi, kteří se toulali po polích a přespávali v prázdných příbytcích kolem fronty. Třeba se doopravdy tito lidé zhromáždili někde v hluboké rokli, kam nemůže vítr ani stát, a tam si žijí spokojení svým přátelstvím. Dvanov proto souhlasil, že bude hledat komunismus mezi lidmi, kteří si navzájem vypomáhají. Soňo, já odcházím, nashledanou, řekl ráno příštího dne. A já bych se chtěl teď s váma v následující asi 3/4 nebo půl hodině vydat s Dvanovem po gubernii, po stopách svépomocného komunismu. A komunismu v tom původním smyslu slova, v tom smyslu slova jako komuna, komunis, a tak trochu dát zapravdu obavám Šumilina a třeba z toho vyvodit nějaké důsledky nebo nastřelit otázky, na které budeme chtít hledat potom večer odpověď. Nebude to jednoduché, to hledání těch, toho komunismu svépomocného, protože tenhle ten příběh, ten dočasný příběh vlastnoručního komunismu v dějinách ruské revoluce, je pečlivě schovaný pod nánosy dvou hegemonních vyprávění o ruské revoluci. Na jedné straně je toho vyprávění Marx-Leninského, které budovali státostrany sovětského bloku, respektive po té komunistické straně Sovětského svazu i další spřátelné potom. Čili to je to jedno hegemonní vyprávění, to Marx-Leninské. A to druhé, liberální vyprávění o ruské revoluci, se zrodilo v 50. letech ve Spojených státech a bylo potom přejato kolektivním historickým vědomím zemí, které se transformovaly z toho státostranického socialismu, například i tím veřejným prostorem v té zemi naší. Takže my se vydáme tak trošku, budeme trošku archeologii a budeme kopat a odkryvat pod nánosy těchto dvou vyprávění ten komunismus vlastníma rukama. A ještě jedno vyznání, předtím, než se do toho pustíme. Vzhledem k tomu, že dějepis moderní doby je vždycky ideologický a nemůže moc být jiný, protože vybíráme, nebo historici vybírají z přehršle nějakých pramenů, uspořádávají ty fakty, aby dávali nějaké smysluplné vyprávění dohromady, a klademe důrazy na určitá fakta, některé upozadňujeme. A tak v důsledku toho je čestné si tu pozici přiznat a já teda tady před váma všema vyznávám pozici člověka, který je fascinovaný spontánní lidovou tvořivostí a nespoutanou politickou představivostí těch prvních porevolučních let v Rusku. Čili ukážeme si, na čem staví ty dva hegemonní pohledy. Přičemž se budeme soustředit hlavně na ten liberální, protože ten Marx-Leninský máme už dobře dekonstruovaný, už vidíme skrze něj docela dobře. Budeme si toho Marx-Leninského všímat hlavně tam, kde se stýká výrazně s tím liberálním, kde s ním úzce souvisí, respektive nebo tam, kde z něj ten liberální výklad události vychází. Ruskou revoluci budeme vnímat přitom jako dlouhodobý proces, ono je to dost taky téma diskuzí, co to ta revoluce je, zase záleží na nějakém ideologickém ukotvení. My se budeme soustředit, nebo my pojímáme revoluci, ruskou revoluci jako souhrn všech událostí, všech procesů, tendencí, napětí ve společnosti, které vedly v tom ruském prostoru k pokusům o rovnostářské při uspořádání společnosti.
a o solidární přerozdělení statku. Jo? Liberálové například vnímají únorovou revoluci v roce 1917 jako tu pravou revoluci a ten říjnový převrat bolševický jako nelegitimní puč. Zase jiný pohled, ten Marx-Leninský zase vnímá tu únorovou jako jenom buržoazně liberální, a kdežto ten říjen jako socialistickou revoluci. Pak jsou další socialistické směry nebo strany, jako byli eseři, kteří potom z emigrace ve 20. letech vnímali tu revoluci jako nedokončenou a že v těch 20. letech je třeba ji dokončit. A pak je to anarchistické pojetí, které považuje tu revoluci do dneška za nedokonanou, za částečně nějak jako našlápnutou, zažehnutou, někdy ani to ne, ale každopádně za něco, co je třeba dokončit. Takže my se budeme věnovat ruské revoluci v tom jako dlouhém trvání. Proč mluvíme o těch dvou výkladech jako hegemonických? Co to znamená? V intencích toho Gramsciho pojmu kulturní hegemonie považujeme ty výklady za, nebo ty výklady ve veřejném prostoru nepřipouštějí žádný jiný výklad. Myslím, v tom prostoru, ve kterém mají tu kulturní hegemonii. Tak jako v tom marxleninském prostoru v období jako sovětských státostranických režimů nepřipouštěli jiný výklad revoluce a měli svoje nějaké páky a prostředky, jak jiné výklady vytlačit. Tak podobně dneska, zvlášť v českém prostředí, ten liberální se stal výkladem, který nepřipouští jiné alternativy. Ne v odborném diskurzu, jo, historici se přou o smyslu těch událostí, a zatímco veřejný prostor teda je ovládnut tím liberálním pravením. Zajímavé je, kde se ty dva výklady fundamentálně naprosto shodujou, respektive ten liberální přebírá určitý muster toho marx-leninského, a to je ten moment, že oba ty výklady považují nebo vidí tu revoluci, nebo zabývají se tu revoluci jako něčím, co bylo především způsobeno jednotlivci. Jo, pro ten marx-leninský pohled to byli ti hrdinové, ti superhrdinové, ti vůdci toho hnutí komunistického, kteří strhli ty pasivní masy. A na té straně liberálního výkladu jsou to zase ti jedinci, ti vrazi, ti možná političtí géniové, ale morálně pokřivené osobnosti, které strhli zase ten manipulovatelný a zbídačelý dav. A ani jeden z těch výkladů není ochoten vidět nebo nějak více promýšlet tu širokou masovou podporu, kterou v tom roce 17 a ještě i nějaké roky poté i to převzetí moci bolševiky mělo. Ten liberální výklad vnímá revoluci jako totální zlo, a tudíž všecko, co k němu směřuje, všechny kroky, které mu připravují prostor, jsou z principu zhoubné. Typické je pro liberály, bacha, to je terminus technicus, liberální proud v sovětologii, nebo liberální proud historiků zkoumajících ruskou revoluci. Jo? Teď nemluvím o liberálech jako v tom širokém jako ideologickém proudu, ale vyloženě o pojetí té revoluce. Tak vnímají pozdější vývoj sovětského státu, včetně stalinismu a dalšího vývoje, vnímají jako vývoj k represivní diktatuře, jako logický a jediný možný vývoj. Stalin je v tomhle smyslu vnímaný jako dokončovatel Leninova díla, jako jeho prodloužená ruka. Liberálové, liberální historici se v tom vyprávění soustředí na násilí a na represe sovětského režimu, a pokud už nějak vysvětlují to násilí a ty represe,
tak ho vysvětlují třídní nenávistí jakožto integrální součástí nějakého socialistického hnutí. No, často dochází ke srovnávání s násilím prováděným nacisty, že to samé přece násilí. Násilí vyvolané nenávistí třídní, násilí vyvolané nenávistí rasovou. Jo, to je jenom jako jiný motiv, ale jinak to podstata stejná. A u nás teda v českém prostoru, abych byl možná konkrétnější nebo jmenovitější, tak u nás se mi zdálo, že v tom jako veřejném prostoru ten minulý rok ovládl v publicistice ten to vyprávění o ruské revoluci, ten liberální proud, hlavně prostřednictvím jednoho historika, který se jmenuje Jan Adamec, který třeba v Lidových novinách publikoval sérii článků o ruské revoluci, nebo do Respektu přispěl některými jako zásadními články k tomuhle tématu. Velmi příznačné je, že Jan Adamec, který dostává v tomhle tématu hodně prostoru u nás, je historik primárně se zabývající studenou válkou, což je příznačné, že prostě tou prizmatem studené války se dívá na jako velmi jednoduše, v binárních opozicích se dívá na ten složitý proces ruské revoluce. Velký důraz klade pan Adamec na parlamentarismus a liberálové vůbec, na parlamentarismus a zastupitelskou politiku. Jo, zase únor byla ta skutečná revoluce, která svrhla cara, přinesla prozatím i vládu, která připravovala ty skutečné svobodné, rovné a co ještě hlavně demokratické volby a všeobecné, tak ženy jako získaly v tom roce 1917 volební právo v Rusku jako po těch skandinávských zemích jako první v Evropě. Často vyjadřují obdiv k premiérovi prozatímní vlády liberálové, k socialistovi Kerenskému, který ale podle nich měl vůdcům bolševického hnutí zakroutit krkem hned na začátku. To je na tom taky zajímavé, že ten liberální pohled je plný jakoby důrazu na pluralitu, na demokratické jako vyjevení názorů svobodné, ale pokud jde o to bolševické hnutí, tak tam bylo třeba jako trošku ustoupit z těchto těch nároků a zakroutit bolševikům krkem. V těch momentech mi připomínají trošku moje kolegy bezradné učitele, kteří jsou plní slov o nějakém přístupu vstřícném k dětem, o přístupu, který zohledňuje jejich jako nadání, o přístupu, který pracuje s nějakými jejich individuální potřebami, ale ve chvílích bezradnosti se tak jako povzdechnou. Samozřejmě mladí to bylo jednoduché, prostě dostal pár facek a ještě mi poděkovalo, nebo to dítě dostalo pár facek, ještě by mi poděkovalo. No, v tomhletom smyslu lpění na parlamentarismu tvrdí Jan Adamec, že po puči, myslí se tím po říjnu, můžou už bolševici vládnout sami, ale proti vůli většiny nemůžou se spoléhat na demokratický souhlas ostatních, když navíc rozehnali ústavodárné shromáždění, které teda bylo zvoleno těmi rovnými a všeobecnými volbami, a ve kterém teda bolševici neměli podporu v tom ústavodárném shromáždění, tak rozehnali, to říká teda ten liberální pohled. U role ústavodárného shromáždění bych se zastavil, protože je to na jednu stranu krásné, jakože Rusko získalo zastupitelský orgán zvolený na základě těchto principů rovnostářských, které vyznáváme demokratických. Nicméně to bylo, když si uvědomíme ten dobový kontext, tak to bylo trošku složitější. Už jenom otázka, nakolik mělo to ústavodárné shromáždění podporu mezi obyvatelstvem, je dost důležitá v porovnání s jinými institucemi, například se Sověty, které byly vyjádřením nebo byly institucemi jakoby více přímo demokratickými, když to tak jako zkrátím. Je zajímavé, nebo pro mě je zajímavé, že volební účast v
v tak revoluční atmosféře volební účast do ústavodárného shromáždění byla pod 50% v Rusku. A když to porovnáme, jakékoliv porovnání kulhá, ale když porovnáme třeba s polistopadovými volbami u nás, tak první volby sněmovní 97%. Po vzniku Československé republiky vůbec byly volby povinné, takže už tohle tak trošku komplikuje pozici ústavodárného shromáždění jako legitimního vyjevitele lidového nějakého vědomí nebo práva. Tak. Poslední důležitou věc, kterou vypíchnu na tom liberálním pohledu na ruskou revoluci, je, že zdůrazňují, nebo často jako hodně zdůrazňují, exhibují dovednost bolševické propagandy v tom získat si ten lid právem na něj upírají takovou pozornost. Jo, třeba Jan Adamec v tom seriálu o ruské revoluci věnoval celý jeden díl Eisensteinovu filmu Desetní, které otřásly světem. A prostě právě. Na druhou stranu v tom důležitém ten liberální pohled tomu marxistickému, tomu bolševickému naletěl. Ten pohled, o kterém jsme mluvili. Ten pohled, že ten, kdo může, ten, kdo jediný jakoby tu revoluci způsobil, řekněme, byli ti nositelé bolševické ideologie, ty elity intelektuální bolševické. A je otázka, jestli ten liberální pohled naletěl té propagandě marxistické, anebo vědomě pracuje s tímhletím motivem, protože mu jiný výklad je nepříjemný. A to nechám zatím otevřené, ale podíváme se na to, jaký výklad teda je nepříjemný tomu, jak tomu liberálnímu, tak tomu marxistickému. Takže druhá, jsme přešli k druhé části mého výstupu, teda k té alternativě pohledu na ruskou revoluci. Čím tedy ta ruská revoluce ve skutečnosti byla podle toho nadšence Píchy? Vůči tomu liberálnímu směru a výkladu se v 60. letech v americké sovětologii vyprofiloval takzvaný revizionistický proud, který považuje revoluci více za ruskou revoluci, více za sociální vzpouru a tvrdí, že žádné spiknutí, žádné strany, žádné frakce, žádné kliky není z to objasnit natolik mocný sociální výbuch, který to Rusko v tomhletom období potkal. Jo, takže tam, kde liberálové vidí ty vedoucí vrahouny, tak tam revizionisté vidí masovou podporu těch proměn. Tam, kde jde pro liberály o boj o moc a vraždění jako integrální součást socialismu, tak tam pro revizionisty jde o boj o život a podmíněnost válečnými okolnostmi. Tam, kde liberálové vidí ve Stalinovi prodlouženou ruku Lenina, tam revizionisté vidí alternativy vývoje, které se z různých důvodů neprosadily. Když se teda sneseme z toho liberálního pohledu trošku blíže k zemi, tak vidíme, že obecně bolševici vždycky podchytili, absorbovali nějakou jako lidovou iniciativu, která už jakoby byla v procesu v té společnosti, ale tím, že ji podchytili a legitimizovali různými způsoby, tak je to jakoby posadilo na vlnu toho revolučního nadšení a toho hnutí. A podchytil ho jednak díky schopnostem propagandy, jednak v pozdějších letech teda sovětského režimu, kdy ho podchytili, mohli ho rozvíjet tím čím dál více centralizovaným řízením své strany. A zmíním jenom pár momentů, které takovým způsobem bolševici podchytili, ať už jde o záležitosti agrární, to znamená dekret o půdě, o kterém bude řeč, kdy rolníci sami si přerozdělovali půdu velkostatkářů a bolševici až zpětně vlastně legitimizovali zákonodárstvím v podstatě.
nebo ať už jde o deklaraci práv národů, kdy zase podchytili nějaký federalizační kvas v té ruské říši, kdy opravdu už bylo nakročeno k nějak jako federalizaci, kdy se sjížděli zástupci inteligence jednotlivých národů k tomu, aby přemýšleli o tom, jak přeuspořádat tu bývalou říši. A tak zase v tomhle vzali vítr z plachet tím, že vydali deklaraci práv národů Ruska. A nebo třetí věc, dekret o míru, který byl vydán samozřejmě dlouho očekáván a který byl tím lidovým hnutím vlastně iniciován tu masovou dezercí, která vládla v ruské armádě. To bylo jenom pár takových jako příkladů. A pojďme zpátky ke kořenům toho hnutí masového, sociálního. To revoluční hnutí v Rusku obecně v tom 19. století řeší, nebo je specifické tím, že řeší najednou jak politické, tak ekonomické problémy. Jak politické, tak ekonomické osvobození. No, v marxistické teorii bychom řekli, že chtějí zároveň buržoázní i socialistickou revoluci v jednom. Osvobodit se politicky na jednu stranu a zároveň spravedlivě přerozdělit půdu. No a po zklamání s reformem Alexandra II., zvláště té reformě zrušení nevolnictví roku 1861, kdy rolníci získali osobní svobodu, ale byli uvrženi do ekonomické nesvobody obrovské tím, že se stali závislými na stali se dlužníky státu, který za ně vykoupil půdu od velkostatkářů a těmi dlužníky byly ještě mnoho desetiletí poté. Tak i mimo jiné i proto panovala taková deziluze z těch reform. A ta deziluze se projevovala v různých aktivitách, řekněme. Jednak byla část aktivistů, kteří horovali proto, aby ty reformy pokračovaly progresivně. Další část se toho bála, chtěla spíše reakci, restaurátoři. Další část myslitelů rozvíjela myšlenky na revoluci. To jsou takové ty tři základní osy, které přinesla Velká francouzská revoluce. Liberalismus, reformátorství, reakce, konzervatismus a radikalismus v podobě revoluce. Ale mimo tyhle ty tři zásadní osy, právě v jejich stínu je to komunitární hnutí, ty komuny, které spontánně vznikají na vesnicích, ať už z motivu ekonomických, družstevních hnutí, které samozřejmě není úplně možné brát jako za komuny, ale je to ten prvek, tam je cítit, tak komuny ideologické, které od dob národnictví se zabývali tím, jak jakoby přerozdělit tu půdu nezávisle na nějaké legislativě, na nějakých ale prostě přímou akcí. To je ten černý pyriděl, to znamená černé, nelegální přerozdělení, znovu rozdělení té půdy, který navazuje na národnické myšlenky. No a pak jsou tu komuny inteligentské, intelektuální, které vycházejí z nějakých etických motivů, národnických ideálů, kdy zástupci nejrůznějších profesí, studenti nejrůznějších oborů se stěhují na ty vesnice a s motivem oprostit se už tehdy globalizujícího se světa, jo, tehdy bylo Rusko čerstvě industrializováno, nebo se začalo industrializovat a už tehdy cítili lidé snahu zjednodušit ten svět zase trochu. A s tím imperativem jako měnit společnost, svět, tím, že sami sebe budou zdokonalovat, tím, že sami na sebe budou klást vysoké etické nároky v tom jednoduchém prostředí agrárním, které jim to umožňuje. To znamená, to je jeden motiv, takový ten motiv jako změny světa prostřednictvím jako těch jednotlivých malých proměn sebe sama. A na druhou stranu moskevská historička Irina Gordějeva upozorňuje na druhý důležitý motiv těchto lidí, proč vytvářet komuny agrární, a sice potřebu v tom
v tom moderním industrializovaném světě, kdy se vztahy mezi lidmi začaly mnohem častěji budovat už ne na těch vztazích jakoby osobních, emocionálních, ale na vztazích racionálních, vztazích smluvních, řekněme, anonymních. To je ta opozice Gesellschaft, Gemeinschaft, tak ti intelektuálové se chtěli vrátit k těm vztahům osobním a proto na té vesnice ty komuny vytvářely to takové psychologické vysvětlení tohohle procesu. Proč o tom mluvím? No, to vypadá jako marginálie v tom procesu, nicméně v 80. a 90. letech začíná tohle hnutí komun masovět, navíc nacházejí výraz ty komuny v křesťanství skrz publicistiku Lva Tolstého a jeho výklad Evangelia, respektive kázání nahoře, ze kterého zdůrazňují odmítnutí státu, odmítnutí přísahy, odmítnutí vojenské služby, odmítnutí vzdorování zlem, jak se to zkracuje. A tady tenhle ten směr nějakého křesťanského až jako sektářského komunitarismu se vyvíjel až do toho období kolem revoluce 1917 a podle amerického historika, který se zabýval dějinami pacifismu, tak po tom roce 1917 v Rusku žilo několik milionů sektářů odmítajících stát a autoritu ruské pravoslavné církve, kteří budovali autonomní komuny zemědělské právě na těch základech, o kterých jsem mluvil. Nicméně mimo těchto komun zrály národnické myšlenky o přerozdělení půdy i jako v jiných prostředích. V revoluci let 1905 až 1907 byla formulována v tom prostředí agrárním jednoznačná vize o tom, že půdu je třeba rovnostářsky rozdělit podle pracovní síly, že jednotlivé příděly té půdy mají být obhospodařovatelné bez námezdní práce, protože nejenom dělníci, ale i rolníci v Rusku cítili, že ten dohánějící, takzvaný dohánějící kapitalismus, který v Rusku byl zaváděn zhora reformami, to znamená plynutím zahraničního kapitálu, tak hrozilo jakoby mnohem radikálně nebo ostřeji to zotročení tou námezdní prací. Mezi tou únorovou a říjnovou revolucí se dostáváme teda, teď už jsme do tohohle období, do období takzvaného dvojvládí, prozatímní vlády a sovětu, tak historici, kteří mají blízko k anarchismu, mluví o dvou revolucích, o revolucích paralelních, o jedné té revoluci zhora, to znamená o změně vlády, a o revoluci zdola, kdy ty lidové iniciativy nabíraly jako masových měřítek a, jak jsem říkal, teprve potom i ti bolševici, ale nejenom oni, už v tom období prozatímní vlády, vlastně představitelé moci museli jenom reagovat, nebo jenom reagovali tím zákonodárstvím na to, co se živelně dělo. Tak třeba na venkově probíhal skutečný černý pyriděl, skutečné přerozdělení půdy, kdy si ti rolníci skutečně brali to, co cítili, že jim patří. Eseři, což je socialistická strana, která k tomu rolnickému prostředí měla blízko, tak eseři byli na zasedáních sovětů rolnických nucení přislíbit, že ústavodárné shromáždění, které se sejde na základě těch všeobecných a rovných voleb, bude, nebo že to ústavodárné shromáždění zruší soukromé vlastnictví půdy. Když se podíváme do městského prostředí, do prostředí továrních dělníků, tak obrovského vlivu nabývají sověty, tovární, nevím, jak se to překládá, fabzavkomy, tovární výbory, což byly v podstatě nějaké instituce samosprávy v těch továrnách,
Dotíhnutí k té samosprávě úplné nebylo v těch továrnách tak jednoznačné jako na venkově. Tyhle ty výbory byly zpočátku spíše takovým jako kontrolním mechanismem, který kontroloval to buržoazní vedení těch továren, ale postupně přebírali vyloženě i výkonnou moc v těch fabrikách. A třetí a poslední takovou oblastí, ve které se tyhle ty masové změny děly, socializace bydlení. Když si vezmeme jenom jeden příklad, tak třeba Kronštadt, což je taková předpevnost Petěrburgu v ústí Finského zálivu, město pevnost, tak to už v tom období prozatímní vlády, tam už v podstatě fungovala samosprávná městská komuna s komunálními zahradbami té pevnosti. A Kronštadt vypověděl poslušnost prozatímní vládě právě už v tomhle období. Ten říjnový převrat potom jenom akceleroval, nebo jenom, říjnový převrat akceleroval tahleta masová hnutí. To samotné převzetí moci si bolševici obhájili na plénu ústředního výboru svého 16. října, necelých 10 dní předtím, než došlo k tomu převzetí moci, k útoku na Zimní palác. Obhájili si to tím, že pokud by tak neučinili, tak jinak vládu prozatímní svrhnou sami masy a radikálové v Sovětech. Tímhle jim chtěli vzít jakoby vítr z plachet a převzít tu iniciativu. A tím říjnovým převratem tak de facto vzniká nové dvojvládí, a sice dvojvládí bolševiků, dvojvládí na jedné straně bolševiků a na druhé straně těch masových sociálně revolučních hnutí. Jak už jsme říkali, bolševici v tomhle období legalizují ty změny, ke kterým došlo z iniciativy pracujících a pěstujících. A kterých dosáhli tihleti jako lidé z dola přímou akcí. Už jsme mluvili o dekretu o půdě, dekretu o míru. Dokonce, a tady se vracíme trochu k těm křesťanským sektářským komunám, dokonce v lednu 1919 Rada lidových komisařů vydala dekret o bezpodmínečném zproštění vojenské služby z důvodu svědomí, což byl v té době jako bezprecedentní, nebo jenom jeden precedens to mělo, jenom ve Velké Británii byla liberálnější, nebo řekněme progresivnější politika vůči odmítačům vojenské služby. Tady tohle právě dosáhly ty křesťanské komuny skrze svého zástupce Vladimíra Čertkova, což byl spolupracovník Tolstého někdejší. Takže vedle ustanovení britského z roku 1916 teda bylo tohle nejliberálnější legislativa řešící odpírače z důvodu svědomí. A nakolik masové to odpíračství bylo, že to nebyla jenom marginálie, kterou si řekli bolševici, tak to můžeme jako dovolit, protože to nebude hrát žádnou roli. Tak v roce 1920 bylo 30 000 zproštěných vojenské služby jenom v moskevské oblasti, takže to byla relativně masová záležitost, která se nicméně během dalších let samozřejmě velmi, díky různým faktorům, velmi omezila až zanikla. Ten říjen se ukázal být v jistém smyslu buržoazní revolucí pod socialistickými hesly, v tom smyslu, že se vlastně stal jenom změnou vládců, vládnoucí kliky, což nebylo úplně jasné během toho převratu, ale stalo se to jasné už během občanské války. Během pár let se vlastně opět Rusko stalo zemí, které vládla nějaká intelektuální elita prostřednictvím nějakého byrokratického aparátu. A všechno, co šlo nad rámec iniciativy bolševiků v tomhle období, už bylo potlačováno. A v tom je jakoby ta paralela, v tom je možné nazývat ten říjen buržoazní revolucí, protože stejně jako režim prozatímní vlády potlačoval nebo držel na úzdě veškeré iniciativy, které šly nad rámec té jejich buržoazní revoluce, tak podobně ta bolševická vláda Rady lidových komisařů potlačovala veškeré iniciativy lidové, samosprávné, které šly nad rámec toho, co už tehdy si to bolševická vláda představovala.
Tak, takový epilog tohohle, tohohle vzepětí lidových, lidové představivosti politické. Sice už v zimě 1918 dochází k prvním lidovým vzpourám proti bolševické diktatuře, nicméně od jara 1918, to znamená od doby, kdy bolševická vláda prostřednictvím Trockého uzavírá jenom separátní mír s Německem v Brestu-Litevském, což nastartovalo, jakoby, nebo což umožnilo bolševkům vypořádat se s oponenty jednak. Jednak byla nastartována občanská válka v létě 1918, která sehrála obrovskou roli v tom v té proměně bolševických snah, bolševických iniciativ, bolševické vývoje těch bolševických aktivit směrem k té diktatuře nějaké stranické elity. A postupně byly ty Sověty, jakožto mluvčí těch lidových nároků, byly zbavovány samostatnosti, družstva, o kterých jsme mluvili, byla postupně nahrazována sítí státních podniků, byla omezována činnost anarcho-syndikalistických odborů, byly uvaleny rekvizice na to zemědělství, které nechtělo dodávat jakoby dobrovolně do měst potraviny. Obecně prostě to kolektivní řízení, které ve velké míře se projevovalo v Rusku, tak bylo nahrazováno tím řízením hierarchickým, autoritativním. V podmínkách občanské války a hrozby restaurace toho režimu monarchického nebo reakčního se často nebolševické, složky nebolševické, hnutí socialistické a podobně přimykali k bolševikům, byli takový jako manželé z rozumu. Bylo takové menší zlo pro anarchisty nebo pro levé esery, bylo menší zlo podpořit bolševiky, než nechat lid znovu ujařmit tím monarchickým, případně buržoázní vládu. Takže proto levicoví eseři a někteří anarchisté podpořili bolševickou vládu právě v té době, kdy bylo zjevné, že ta bolševická vláda směřuje k diktatuře nějaké stranické kliky. Poté, co občanská válka skončila v roce 1920, tak jakoby to nebezpečí restaurace odpadlo a bylo vidět poslední jakoby záchvěvy té sociální vzpoury ve třech takových, řekněme, symbolech té lidové vzpoury proti bolševické diktatuře, a sice jednak machnovské hnutí na jeho západě Ukrajiny, které právě v té občanské válce hrálo roli často i spojenců bolševiků Rudé armády. A druhým takovým vzepětím bylo kronštatské povstání těch vojáků a dělníků té někdejší komuny, proti které šli vlastně ti bolševici a ti velitelé Rudé armády, kteří dříve byli na stejné lodi proti té prozatímní vládě. A třetím takovým výrazným vzepětím ještě té lidové tvořivosti byla rolnická povstání let 2021-2022 na západní Sibiři. A z téhle exkluze by se teda Dvanov vrátil k Šumilinovi asi s těmi slovy, že už je všechno v pořádku a že tedy to nebezpečí komunismu lidového bylo zažehnáno a bolševická strana může budovat podle svých vizí. Tak vám děkuji za pozornost. Předávám slovo Jirkovi, který se zaměří na ty ekonomické aspekty. S tím, že diskuze potom bych byl rád, kdyby proběhla
Nebo máte něco akutního? Tak na diskuzi bude prostor potom po druhém vystoupení. Já to musím nakrát najít. Já bych si tam chtěl, než si to ještě napisal, jestli bys mohl říct něco o tom obraze, který ilustruje ten plakát. Jo, no to já nevím, jestli na to mám kompetence, no to je... Asi radši ne. Ne, pokud se nebyl to tak tady někdy z roku 1920. Aha. A jako tam podle mě je vidět to z hora i to z dola. A už vlastně ještě v době trvání občanské války, možná právě proto, je tam vyzvinutý ten to vedení. Uh-huh. A to už je jako to je jedné persony. Uh-huh. Vlastně hrozně brzy. Mě to překvapuje. No. To je právě to období, jako kdy jako ti bolševici byli hegemonem v tom jednání, Rudá armáda byla opravdu tím ústředním jednajícím prvkem v té občanské války proti té bílé hrozbě. A ti ostatní v té době už opravdu byli spíše spojenci, takže rok 1920, ale samozřejmě, že z určitých pozic by takhle interpretovali roli bolševické strany klidně i v tom roce 17 někteří. Já bohužel do hlavy a do vývoje ideologického malíře pana Kustodíjeva nevidím, takže díky. Takže můžu se do toho pustit? Tak já se do toho pustím. Díky za pozvání a díky, že se tady vlastně něco děje, protože my v Praze tam se taky snažíme něco dělat, ale v současné době to tam vypadá poměrně dramaticky, že všichni štěkají na všechny, takže tohle to je osvěžující. Já samozřejmě všichni u mě říkají, že jsem levičák, já nevím, já si myslím, že jsem anarchoetatista, což mi umožňuje zaujmout prakticky jakékoliv stanovisko, nicméně se přitom snažím mít pevné ideové základy, které se asi můžou nazvat levicovými. Je to těžký po té první části, protože ekonomika je v zásadě nudná a v zásadě je nepřítelem lidstva. A řada ekonomů v poslední době, zvlášť v době, kdy ten neoliberální diskurs v ekonomii dosáhl i toho, že se stal oficiálním politickým diskurzem a ovládl do značné míry společnost, tak ekonomové vlastně zapomněli na holistický přístup, který jediný má snad šanci na to, aby ekonomii nějakým způsobem rehabilitoval, protože podle mého názoru to není věda, ale pavěda. Takže já se v ní cítím výborně. Já se, v tom pohledu vlastně na tu dějinou událost, kterou považuji za největší pozitivní ve 20. století jako impuls. Možná, že ne ten samotný děj, možná, že respektive zcela určitě ne to, co následovalo, ne, ale došlo k pokusu o jakýsi přesměrování, minimálně v ekonomickém slova smyslu, o přesměrování společenského pohybu k tomu, co tady Vojta nazval, nebo zahrnul pod pojmem komunitarismus. Bohužel ty výsledky byly tristní a já se pokusím říct taky proč a pokusím se říct, jaké je poučení z toho, co se stalo. Protože to poučení je ustavičně aktuální. Tak v tom roce 1917 Rusko byla naprosto neindustrializovaná země, tam byly izolovaný industriální ostrůvky, které byly prakticky
soustředěný jenom kolem větších měst a de facto jenom kolem Petrohradu, což si paradoxně provází potom ty další etapy, ta rozdrobenost, oddělenost toho vývoje celou historii i Sovětského svazu. A dělnictvo představovalo jakousi šlechtu pracujících na rozdíl od těch rolníků, kteří tvořili protipol, byli vlastně otročící a nevím, takhle s odstupem já podezírám, aby vlastně ani neměli žádné společenské vědomí, žádné vědomí sounáležitosti a prostě trpně žili ty svoje těžké životy. Dalším faktorem byla vlastně vyčerpaná armáda, kdy ty vojáci byli na stejném konci sil, jako byli ty zemědělci, rolníci, ale mnohem více to uvědomovali. A k tomu všemu jako nadstavba existovala jakási intelektuální elita, která by měla artikulovat ty všechny rozpory, které se v té společnosti nacházely. Podle mě, nebo podle nás, ekonomů, Kerenský byl velmi významná postava, protože vlastně rozpohyboval, nebo symbolizoval ten pohyb, který umožnil přechod k té závěrečné katarzi v té revoluci. Mně vždycky připadá legrační i právě v tom, že ten náš pohled, a já jsem si tohle to znovu uvědomil, je vlastně hodně zjednodušující. My jsme zapomněli na tu složitost toho vývoje, který měl nejrůznější aspekty vnitřní i vnější. A ve mně vyvolává vždycky úsměv to, že vlastně Rusko bylo republikou, když tam proběhla revoluce, což když se kohokoliv zeptáte, tak to vlastně nikdo neví. Prakticky nikdo to neví. Čili po té revoluci, já se nebudu věnovat těm politickým věcem, ale pokusím se velmi jako načrtnout a dofigurovat některé věci z té ekonomiky. Ekonomika byla deformovaná, ekonomika sice rostla, ale nedalo se vůbec mluvit o něčem, co by se aspoň zdánlivě v rámci celého státu, teda soustátí po 21. roce, co by se aspoň vzdáleně podobalo vývoji, který probíhal na západě, nehledě na to, že vlastně ten impuls té revoluce přerušil ty investiční toky, které vedly k vytváření těch industriálních ostrůvků, především kolem Petrohradu, a samozřejmě k tomu se přidaly vlivy působící z války a vedoucí nakonec až k NEPu. Bylo to prostě těžký období, ve kterém tak, jak probíhala centralizace a utužování moci, tak probíhala i spousta chyb v oblasti ekonomické, ale právě v této etapě došlo k výrazným pohybům v oblasti ekonomické výkonnosti. Tady je podíl Ruska, potažmo Sovětského svazu, na průmyslové výrobě světa. Průmysl je zvolený, protože se považuje za tahoun na ekonomiky. Nechci na to téma teď diskutovat, ale v každém případě výrazně určuje ekonomickou sílu dané země. Tak je vidět nejenom proto, že probíhaly v tom období po založení Sovětského svazu nebo ustavení Sovětského svazu, tak je vidět, jak všechny tyhle ty hospodářské pohyby a politické a poruchy a nepochopení ekonomického vývoje vedly k dramatickému poklesu a oslabení postavení, řekněme, Sovětského svazu, tedy v tom roce 1922, ve světě, a zároveň prudký růst za příštích 15 let, který ovšem byl dosažen, dá se říct, proti společenským zákonům. Bylo to hodně silové, hodně dramatické,
a hodně drahé z humanistického hlediska. Tady to je zajímavá tabulka, která ilustruje podobný vývoj v oblasti zemědělství. Já bych si dál nechtěl jakoby věnovat, jenom se podívejte, kde se vlastně, kam se vlastně dostaly ty čísla. A zase to ilustruje tu obrovskou hospodářskou, ekonomickou tragédii, která šla ruku v ruce s tou politickou, která bohužel byla primární, protože ten vývoj toho státního kapitalismu vlastně, respektive státní ekonomiky, byl opravdu tragický. Na druhou stranu se dá říct, že vlastně probíhal hospodářský zázrak v tom Sovětském svazu, protože po všech těch škodlivých vlivech z hlediska ekonomiky, to narovnání toho ekonomického, respektive ta ekonomická síla byla velmi vysoká, minimálně v tom roce 1937, a poměrně rychle se obnovila i po druhé světové válce, kdy se objevil jiný typ vnějšího problému, zatímco do té druhé světové války by se dalo mluvit o izolaci, ten Sovětský svaz byl ponechaný sám sobě, tak po druhé světové válce to bylo celý komplikovaný vlastně aktivním zatlačováním Sovětského svazu. To se podařilo ještě překonat v rámci toho centrální ekonomického řízení a silového řízení ekonomiky, ale už počátkem 60. let se objevily první výrazné signály hospodářského zaostávání, na který nebylo schopný ten model centrálního plánování a řekněme silového řízení ekonomiky reagovat. A už od počátku 60. let se ukazuje i ve srovnání, nazveme to, se západním světem, odklon mezi kvalitou výrobků. Začalo to velké zaostávání, především v oblasti spotřební. Sovětský svaz si vlastně po celou dobu svého fungování, a platí to i pro dnešní Rusko, vždycky byl schopný vytvářet vysoce kvalitní výrobky v malém počtu. Ať už se to počítače, konec konců sovětský kosmický program je toho dobrou ilustrací. Ale státem řízená ekonomika nebyla schopná ty poznatky přenést tak, aby se projevily na životní úrovni lidí. A to se nakonec stalo vlastně socialismu osudným. Skoro se mi chce říct po právu, ale to nevím, jestli bych to obhájil i sám před sebou. V okamžiku, kdy už se projevovaly v plné síle vlastně ty nedostatky a musel přijít nějaký zásadní zlom, řekněme zásadní uživoní, který měla reprezentovat perestrojka, tak už bylo pro ekonomickou stránku Sovětského svazu vlastně pozdě a došlo k prudkému rozpadu, který nakonec rezultoval až v roce 2008 k praktickému rozpadu ekonomiky. Zatímco západ, nebo alespoň euroatlantická část západu se vyvíjela jaksi konstantně, tak vlastně Sovětský svaz v okamžiku, kdy se postavil na nohy, přišla druhá světová válka, v okamžiku, kdy se byly nucené elity uvědomit, že je třeba změnit řízení, tak přišel rozpad Sovětského svazu, možná že později. Tady je zajímavý vývoj hrubého domácího produktu právě v té závěrečné fázi existence Sovětského svazu, čili vlastně dítěte VFSR. Ten ukazatel HDP je velmi, řekněme, diskutovaný, má jenom jednu výhodu, která je pro makroekonomii, dalo by se říct, zásadní, že je schopen vykázat trendy. To znamená, jeho momentální hodnoty
nehrajou až takovou roli, ale podstatný je, že díky dlouhodobé relativně stabilní metodice můžeme na něm pozorovat trendy. A tady je vidět vlastně relativně pomalý vývoj HDP Sovětského svazu, nebo výkonnosti, ekonomické výkonnosti Sovětského svazu s velkým zlomem na začátku 80. let, který měl taky svoje důvody, protože v té době vlastně začala aktivní role té euroatlantické kapitalistické části světa, kdy se začaly realizovat nejrůznější neoliberální kroky, a to mělo vliv i na politický systém, i na ekonomiku Sovětského svazu. A tady je ještě bližší pohled na poměrně nedávnou minulost, jak se vyvíjel HDP Ruské federace, která je následníkem Sovětského svazu od roku 1990. Tenhle ten graf vypadá poměrně dramaticky, ale jak my víme, Rusko je schopný absorbovat velké údery, ta celá společnost a konec konců její ekonomika je zocelenější, možná není tak elegantní, možná není tak dramaticky dynamická, ale je mnohem vytrvalejší a nepodléhá žádným panikám, takže vlastně i ten rok 2008, ve kterém došlo k velké krizi, byl překonaný poměrně úspěšně, řekněme, a rok 2015, ve kterém byly zavedené sankce, se projevil mnohem víc. Je to odrazem globalizace, prostě globalizovaná ekonomika v okamžiku přerušení určitých vazeb dojde vždycky úhony. Tak to byly dramatické obrázky, zvlášť posledního vývoje. Méně dramatická je už ukázka toho, kde se nachází Rusko v současné době, víceméně v současné době v otázce zadlužení, což je druhá strana ekonomické mince. Vidíme, že tam už nějaký úspěch, dá se hovořit o velkém úspěchu, protože patří mezi nejméně nezadlužené země a jeho podíl na světovém dluhu, na světovém HDP je poměrně malý. A tady je zadlužení, já jsem si to obrátil. Zadlužení velkých zemí, které je dalším indikátorem mnohem důležitějším podle mého názoru, protože ukazuje dlouhodobou závislost ekonomiky na vnějších faktorech, tam se Rusko drží na velmi krásných 17%. Co to znamená ten ukazatel? U nás se mluví o tom, že máme asi dluh do výši asi 50% HDP, který vlastní prakticky bezvýhradně vnější soukromé ekonomické subjekty. Neboli ukazuje závislost na dané ekonomiky na vnějších neprognozovatelných faktorech. Velmi zkráceně řečeno. A protože jsme se měli bavit o odkazech pro dnešek, tak já jsem si dovolil tady shrnout aspoň snahle z mého ekonomického hlediska. Centrální řízení, kterého jsme byli svědkem ekonomické oblasti během celého období Sovětského svazu a dramaticky především do toho období války, vede k poruchám stejného rozsahu a závažnosti jako volný trh bez přívlastků. Jsou to vlastně dva extrémy, které nejsou života schopné dlouhodobě a které přináší do té společnosti problémy, které jí mohou zahubit. Na rozdíl od všech neoliberálů to ukazuje ovšem, že dlouhodobé směřování hospodářské strategie má svoji roli a je nezbytnou podmínkou úspěchu.
konec konců my vidíme dlouhodobé směřování teďko více v oblasti nebo v těch zemích, které se nazývají kapitalistické rozdílné jsou nástroje, ale to směřování té společnosti je vždycky základem úspěchu. Optimální hospodářský model nemůže fungovat bez demokracie a bez svobody. Je možná jedno z nejzásadnějších poučení z toho uplynulého vývoje, které samozřejmě může vyvolávat obavy, když se podíváme i do České republiky, i do Evropy, kde ta demokracie a svoboda je teď stále více, skoro se mi chce říct, požírána jinými trendy. Druhou stranou, nebo další pokračování tohoto bodu, vlastnictví kapitálu má větší důležitost než formální svrchovanost. My jsme například formálně svrchovaní, ale nemáme prakticky žádné domácí podniky, nemáme prakticky žádné významné podniky, které by měly demokratický charakter, mám tím na mysli družstva, družstevníci, který u nás odpadlo. Máme velmi malý podíl rodinných firm na tvorbě HDP, které taky vytvářejí určitý, řekněme, téměř demokratický prostor, ale určitě svobodný. A výsledkem je to, že vlastně výrobní a hospodářské strategie jsou pod tlakem zahraničních vlastníků. Výsledkem je to, že ročně odchází z České republiky přibližně 10% HDP do rukou zahraničních vlastníků. Výsledkem je to, že ten stát je oslaben a stále pod vlivem mnoha vnějších vlivů, který se realizují nedemokratickými cestami. Lobbingu, selhávání politických elit, volených zástupců a tak dále. To nejdramatičtější poučení je, že nárůst nerovností ve společnosti vede k zániku daného společenského i ekonomického modelu. Tak jako zanikl Sovětský svaz, tak jako nebyla vlastně bolševická vláda schopná zajistit ekonomickou výkonnost a výsledkem byly nerovnosti, jak vnitřní, tak vnější, které vedly potom konec konců k zániku toho socialistického modelu. Obávám se, že podobný osud je hodně v genech současné společnosti, která se nazývá západní. Pardon. Potom už více ekonomické poznámky, že elementy virtuální ekonomiky ohrožují demokracii a státy. Jsou nejrůznější ty takzvané finanční trhy. Když si představíte, že například na New Yorkské burze se protočí za týden hodnota HDP USA, jo, to znamená, se otočí 50krát za rok. A jenom samotná marže z toho, která se pohybuje na úrovni někdy až 1%, ale kdyby to bylo 1%, tak je to vlastně odteče z té ekonomiky na maržích půlka HDP. USA, čili to je obludný číslo, ty marže jsou mnohem nižší, ale takhle se to lépe počítá. A konec konců New Yorkská burza představuje jenom jednu ze součástí burzy, takže to, co se odehrává na burze, to je samozřejmě jak ekonomický zločin, tak je to ohrožení pro celou společnost. Latentní prekarizace stále širších vrstev obyvatelstva. Ta latentní prekarizace může mít hodně relativní obsah, jo? Protože my de facto si žijeme, respektive jsme schopni uspokojovat svoje hmotné potřeby v průměru minimálně zase v tom euroatlantickém prostoru na mnohem vyšší kvalitativní úrovni, než tomu bylo před 30 lety. A přesto jsme prekarizovaní relativně.
my zaměstnanci především jsme prekarizovaní, protože to bohatství stále více se koncentruje někde jinde, než aby se rozprostřídalo mezi nás. Ne. Já se už k tomu nebudu dál vracet, ale možná tady nailustruju, protože to je podle mého názoru velmi signifikantní graf. Graf, který byl v OECD, je více zdrojů takovýchto a podobných grafů, ale zase podstatný je ten trend. Ta čára nám ukazuje podíl mest a platů na HDP, neboli na té ekonomické výkonnosti, neboli na tom bohatství. A je to udělané za všechny země OECD, čili za ty země, které považujeme za vyspělé. Takže v roce 60 se mzdy a platy podílely cirka polovinou na, respektive to vytvořené bohatství v tom státě šlo z poloviny do rukou dělníků a zaměstnanců. Byla polovina šla ve prospěch investic a ve prospěch kapitálu. V roce 2012 už to bylo necelých 43%, to znamená 7% bodů je to nižší, než to bylo před pouhými 50 lety. Tenhle trend bude ještě narůstat. A jak jsem říkal před chvílí, vzhledem k tomu, že to bohatství celé společnosti roste, tak vlastně uspokojování potřeb těch zaměstnanců a příjemců platů je na vyšší úrovni. Podstatný je to, co zatím není vidět. To, proti čemu vlastně se budovala, vznikla VFSR, nebo rostla VFSR. A to jsou nerovnosti. Protože když tady by bylo ještě možné doplnit jiný graf, který ukazuje, že v tom roce 2010, respektive 12, asi 10% světového bohatství odešlo do rukou, které bylo nějakým způsobem spojené s tím virtuálním takzvaným finančním kapitálem, o kterém jsme před 100 lety ani nevěděli, což je hrozně nebezpečná tendence. Tak já bych už nechtěl dál mluvit, protože už mluvíme hodinu, já to urychluju a vypadávají mi bloky. Možná bych to shrnul do nějakého závěrečného slova. Jaké je poselství VZSR pro mě? Byl to pokus překonat nerovnosti, které v tom Sovětském svazu, respektive v tom carském Rusku existovaly, a pokusit se nastartovat jiný způsob rozdělování přes všechny chyby, které jsme zažili a o kterých tady byl i Vojta chvíli v rámci toho svého vystoupení. To se nepodařilo. Nepodařilo se to proč? Ekonomika je živý mechanismus, který není možný řídit centrálně. Zároveň ekonomika, která nevede k rovnoměrnému rozdělování bohatství, pracuje stejně intenzivně na své záhubě, jako to bylo centrální řízení komunistickou stranou. Tohle to je bod, který teďka levituje, respektive téma, které levituje mezi všemi a dokonce i nepokrokovými ekonomii, minimálně v Evropě. My sami jsme teď vlastně svědky významné etapy, kdy se přelívá bohatství do prospěch a koncentruje se zároveň s mocí někde mimo dosah občanstva, chtělo by se mi říct. A zároveň se před námi vynořují nové výzvy, které povedou velmi pravděpodobně ještě k akceleraci tohoto trendu, jako je práce 4.0, společnost 4.0, průmysl 4.0, to znamená větší zapojení strojů do sekundárního sektoru. Výzvy, na které nejsme schopni reagovat, což je vývoj
řekněme, klimatu, přírodních změn vůbec. A zároveň výzva největší, a což bych nazval, kterou bych nazval jako světovou kohezí. Tím, že máme nekohezní svět, tak nám vyskakují rizika ekonomická, rizika humanistická, vyvolávají se nerovnosti a napětí, které nejsme schopni řídit, víš, například migrace, ke který se nakonec ještě stavíme totálně neefektivně a nehumánně. Nebo nehumánně a neefektivně, ať je to jakkoliv. Jo, čili obávám se, že to poselství, které v té ekonomické oblasti bylo pokus o nastolení jakési rovnosti a rovnováhy a spravedlivého rozdělování, zatím zůstal oslyšen a je nahrazen neoliberálním modelem, který povede bohužel, pokud nebude výrazně korigován, k velmi podobným koncům, to znamená k rozpadu této společnosti. Tak tímto optimistickým výkřikem téměř bych zakončil svoje povídání. A děkuji vám za pozornost. Já děkuji vám oběma a otevírám diskuzi. Když se zeptal, já jsem řešil, že se, aby se zachránila finanční situace tehdy nějak, nevím, jestli to bylo 20, nebo před, těsně před, tak se jednu dobu, protože ta stará měna tak nějak kolabovala, takže se začaly tisknout rubly, respektive ne tisknout, pardon, dělat zlaté mince, které opravdu obsahovaly zlato. Tak jenom oba dva, že to nějak máte blízko, tak by mě zajímalo, jestli to teda je pravda, případně co, jak to tehdy bylo, že podobně jak u nás raší, víceméně to vyměnu zachránil, protože dnes kolabovala, vznikla Česká republika. Tak sice tam vznikla občanská válka, všechno, ale pokud by se tam úplně nezhroutil ten systém, částečně to na výměny přišlo, ale částečně se využíval tady ten systém, jo, tak jenom asi. Tak já, abych pravdu řekl, tak nejsem úplný specialista na ty hluboké dějiny po revolučního Ruska, respektive Sovětského svazu. Já vím, že tam byly snahy a dokonce nějaké kroky, které vlastně tezaurovali to zlato a snažili se ho proměnit na nějaký všeobecný ekvivalent. A stejně tak, pokud se nemýlím, tak to nemělo žádný masový charakter a nemělo to vlastně vliv, protože ta živelnost toho maléru byla tak velká a ty zásoby zlata jednak byly koncentrovaný v centrální instituci a jednak nemohly suplovat jiný typ všeobecného ekvivalentu. Tak, takhle mnohavě bych odpověděl dále, bohužel moje znalosti nesahají této problematiky. Moje, ani tam teda. Ekonomii. To zlato je jako přirozená reakce, jakkoliv je nesmyslná na jakoukoliv krizi, protože symbolizuje, já nevím, abych pravdu řekl, kde se to bere, jo? Jo, protože to je vlastně úplně neužitečný kov, možná to je, jo? Jo? Který nemá žádný, prakticky žádný výrobní význam a furt se to nese, jako by to bylo nějaký prokletí. To co je hodnota, že jo? Jo, zlata se nenajíte. No. Životní nebo štěstí a tak to ne, ale... No, ale jasně, ale to zlata je tak málo a je tak koncentrovaný jeho držení a to platilo vždycky a bude to platit i do budoucna, že vlastně nemůže suplovat ty ostatní nástroje, které jsou na trhu. To jsem tím chtěl říct, jo? To nebylo zamýšlení ekonoma, spíš člověka, jako, kde se to vlastně bere. Já bych měla takovou drobnou poznámku nebo třeba pochybnost k té interpretaci dělnictva jako šlechty pracujících v tom roce 1917. Nevím, jestli tady však nejsme ve vleku nějakých spíš jakoby zpětných interpretací, protože vy jste tam kladl do protikladu to dělnictvo jako protipol otročících mužů zahraných do ulity prostého přežití. Já si myslím, že tahle ta pozice, jak myslíte, šlechty pracujících, že to je možná něco, co spíš bylo zpětně vnášeno do
té situace, nebo jakoby do výkladu té situace, protože když si vezmeme dělnictvo na jihu Ruska a podobně, ta Jusupovka a další, jak tam jako těžko šlo taky o něco jiného, než tak jenom ta unita pro toho přijítí. No, možná to je příliš literárně tady napsaný. Já jsem myslel protipol v tom smyslu, že vlastně ty mužici, rolnictvo, vlastně v té době nemělo žádnou perspektivu. Jo, mohlo jenom rotovat v té nekonečné tlině. A to šlechtictví toho dělnictva, protože zvlášť kolem toho Petrohradu a částečně kolem Moskvy, ale v těch ostatních střediscích to taky nebylo vidět. Jo? Tam se vlastně to postavení toho dělnictva moc nelišilo. Ale ta koncentrace a dynamika právě v těch dvou hlavních, nebo v těch dvou velkých střediscích je stavěla do jistého postavení šlechtictví, protože už to, že jim dávalo třeba možnost se sdružovat, už to, že je konfrontovala s kapitalismem, jo? Takže v tomto duchu, nemyslel jsem to nějak antagonisticky, spíš, že tam byly tři velké skupiny obyvatelstva, čili to, řekněme, dynamizující se, rozvíjející se a koncentrované dělnictvo, otročící, rozptýlený rolnictvo a do toho poničená armáda. Takže napsal jsem to příliš literálně. Já jsem to nemyslel ve smyslu klasifikačním, ale ve smyslu popisném. To, i tu šlechtu, i ten protipol. Takže tři elementy té společnosti takhle jsou vidět z těch ekonomických údajů, které tam jsou, respektive no, ty vojáci to moc nejsou, jo, tak jsem tam dotvořil spíš z těch politických stran. A jestli bych byla ještě na Vojtu. Ty jsi počátek toho liberálního diskurzu interpretace revoluce datoval 50. lety. Proč právě 150. let? Je to myšleno tím, že v té době se to stává tím kulturně hegemonním výkladem v západním světě. Nebo, protože jinak určitě tenhle liberální revoluce je starší než 50. let. Jasně, ty základní teze vznikaly tím, jak ti emigrantští, ty emigrantské elity, politické, že proudili na ten i do těch Spojených států a tam potom přinášeli ten svůj pohled, který byl dlouho ten jediný zaujatelný, protože ty konec konců ty prameny byly. Takže v tomhle máš pravdu, že to vlastně je záležitost jako předválečná nebo těsně porevoluční. A teď pátrám v paměti, proč tam ty 50. leta uvízla. Nemůže to být vlastně ani tím, že se to v těch 50. letech dostalo do, že to vyprofilovalo v té diskuzi s tím revizionismem. Takže nevím. Proč mi to tam uvízlo. Ty jsi mluvil o těch agrárních komunách 80. a 90. let. A když necháme stranou ty ruské sektáře, což je svébytný prout a mění se, tak pokud jde o tím, jak jsi tady mluvil o těch mladých intelektuálech odcházejících na venkov z těch různých psychologických a psychologicko-sociálních důvodů, byly to komuny, které vznikaly jako vyloženě z těch mladých lidí odcházejících z měst, anebo tam docházelo i k nějakému propojení s těmi místními mužiky. Protože většinou právě ti mladí intelektuálové v rámci toho národnického hnutí naráželi na tom, že vlastně vůbec nebyli schopni s těmi mužiky komunikovat. Tak jak vypadaly ty komuny? Byly to skutečně teda jenom jako věci, které, nebo prostě nějaké takové aktivity, které přicházely z toho města? A nebo tam docházelo nějaké interakce s tím venkovským? Spíš za ano. Ta půda, na které hospodařili, tak to byla většinou nejspíš prostě půda těch spřízněných vlastníků. To nebylo něco co by jako vkládali do nějakého společného jmění.
A takže s tím obyvatelstvem venkovským moc nekomunikovali. Ostatně podobně jako v tom těsně po revolučním období počátky kolchozů, vlastně vypadaly podobně, to byly taky odtržené od té jako vesnické, venkovské, zemědělské reality společenství, která teprve potom, jako tím, že se v nich zhlédl ten statocentrický model bolševický, tak se stali potom jako tím, na čem bylo budováno a ten venkov se tam vtlačilo. Takže bylo to spíš něco cizího. Mohl bych se zeptat na váš pocit, nebo otázka století výročí, že? Velké události, která vlastně ovlivnila celý svět. A teď je o tu reflexi nebo reakci na to v tom světě. Jo? Tak v naší situaci nebo v našich prostor tady to bylo hodnocené jednoznačně z toho hlediska negativního, jo? Úplně jako nejhorší, co mohlo být. Že? My jsme byli půlku života první. Vím, že to je idealisty, něco nejlepšího, že? A ty zase něco nejhoršího, že? Máte pocit, že bude někdy, nebo z toho světového hlediska, bude to někdy hodnocený nějak středně, nebo nějak objektivně, nebo já nevím, mě to tak připadne, že to je krajně neobjektivně dneska, že? Jako, že předtím to bylo neobjektivně na jednu stranu, že? A to, že a i mezi těma levicovými světovými silami, nebo u nás teda tuplem, je to spadne takový nemastný jeslaný, nebo je to tak uvýhýbaný, nebo prostě, jak to výročí bylo, tak zachytili jste něco, tak v tom duchu, celosvětově, nebo v které oblasti teda světa je to hodnocení jinak, než u nás teda. Třída svobody 26, místnost 3, 24. My jsme právě tady to semínko toho. Ne, jasně, tak to je to, o čem jsem mluvil, jo, ty dvě velké vyprávění, které jdou proti sobě. Tak sleduju, jakože půl knihovny mám v jednom duchu, že? A dneska všichni jako, jsou krajně zasprati, jako prostě úplně obráceně, jako, jo, a jo. Tam cítím něco neobjektivního. Tak to století výročí, jak se na tím podepsalo, na těch obrazů? Já bych řekl, že spíš obraz se podepsal na tom stoletém výročí, než naopak. No jo, tak ale... Já osobně... To byla věc, která vyšla mi tady, ne? Já bych možná tu otázku ještě dovedl dál, když jste na to v těch svých příspěvcích do značné míry odpověděli, proč je dneska pořád třeba bojovat o ten obraz události před stolety. Bez toho, že bychom k tomu měli přímý vztah rodiny geografický a tak dále. Možná já teda ještě odpovím na tu předotázku, nebo žlutě. Jako v ekonomických kruzích evropských se reflektuje profesor poměrně rozsáhle a zvlášť dneska, kdy se ukazuje, že ta ekonomika jaksi požírá celou společnost, tak se poukazuje na ten já se před Vojtou to skoro stydím říct, jestli jako byla marxistická inspirace v úvahách revolucionářů, tak ono to vlastně přechakuje ještě před to, před tu VFSR, která je spojovaná s marxistickým pohledem na ekonomiku. Takže v tom smyslu se ta diskuze odehrávala velmi široce, minimálně v anglický, německý a francouzský ekonomický teorii, který jak tak stačím sledovat, jo. A konec konců se to objevovalo i na veřejnosti. Tak já si myslím, že minimálně v Evropě právě tím, že teďko ta realita nám vytahuje znova ty problémy nerovností, nerovnovách, jak na ně reagovat, kde je ta váha, síla, schopnost toho nějakého centrálního nikoliv zřízení, ale centrálního silného
směřování, ať ta váha toho spodního, úplně základního základní ekonomické vrstvy, to je velmi silně diskutovaný, stejně tak jako příživnictví v daném případě toho finančního sektoru, který oslabuje tu ekonomiku velmi, velmi silně a prohlubuje ty nerovnosti. V Čechách to nebylo nijak, nebo já jsem nezaznamenal, ale my teď žijeme jinými. Tak nemáme z toho nepovědět rehabilitace toho pojmu? Jako mě to tak připadne? Tak i třeba z mého osobního hlediska profesora byla politická událost, nebyla to primárně ekonomická událost, a já jsem tu cenu trošičku jako úzkohlednej, ale rozhodně to je rehabilitace myšlenek k odporu k neoliberalismu, anebo nastolení otázek, co to je vlastně svoboda a co to je společnost. Ta koincidence asi to trošku jako víc posílila, ale primárně to vyvolaný teda vnějškem, že se vrací ekonomie hodně k inspiraci do minulosti a začíná tak, o který jsem mluvil, začíná už si uvědomovat, že neoliberální modely a principy vedou k zániku té společnosti. Takže vlastně je to koincidence. Může zlomit, volá chyťte zlomit. Asi takhle nějak. No, jestli považujete ekonomii za zlodě, tak voláme, přestaňme krást, pojďme se vrátit k tomu. Jako myslím... Není odvaha říct, že se s Vaničkou vylívá vidíče, že nebo tak, nebo tady k tomu došlo, tak nějak v tom prostoru se dá říct. No, vy jste myslel rehabilitaci, jakože my tady spolu se snažíme rehabilitovat to, co si dělá ty poslední desítky let očerňováno, nebo... protože... Byla to z vašeho pohledu profesor pozitivní událost, anebo negativní, když to bych takhle jednoznačně chtěl slyšet. Pozitivní. Máme svobodnou společnost. Pozitivní, protože... Z toho mého hlediska právě akcelerovala ty pohyby, o kterých jsem mluvil. A možná, když se vrátím ještě k tomu vašemu volání po nějaké jako střední nebo střízlivé cestě, tak mně přijde důležité, že aby byly tady ty dva pohledy, ale aby si navzájem byli schopni argumentovat, aby byli schopni i sebereflexe, protože se mi zdá, že ten marxistický pohled, který je legitimní, tak není moc slyšet ten marxistický, ale ten marxistický v českém prostředí, marxistický pohled na revoluci s tou sebereflexí a s tou kritikou, která, jak se mi zdá, probíhá tady. Já mám taky pocit. A já vám odpovím, že profesora byla nevyhnutelná. Jestli byla pozitivní. Tady jde o ten odraz do dnešní doby, že? Odrazu. Do 50. let určitě odrazí, že čeká se toho hnutí rovní na měrový. Když se efekty v té kterém... No, když se na to podíváme reálně, tak... A to nechci, aby to znělo nějak výsměšně. Jako každá etapa má v sobě obsažený pozitivní i negativní elementy a my jsme si odvykli teďko pod tlakem nejrůznějších jako hodnotit věci střízlivě a brát si z nich poučení. To je největší chyba, která teďko taky vynikla. Jo? Že my jsme vlastně ta reflexe v těch médiích například a ve veřejném prostoru neproběhla v tomto duchu. Jo? Buď si to oslavila tam se, paní Semelová, jo, a nebo nějaký pravičáci zvali, co to je za bordel, co to bylo za bordel a kolik zemřelo lidí. Jo, a ta pravda je někde mezi tím, jo, bohužel teďko převládá ten diskurs takovej demontážní, respektive... Zaujatý, já bych řekl zaujatý.
těmi zaujatej, který brání tomu pohledu, který už je na západě mnohem, ten pohled realistický je mnohem silnější. Jo. Je teda jenom k té předchozí ještě dotaz, tak jak říkala celkem vtipný, že pán se tady stěžoval, že vlastně jsou ty pohledy jednostranné a po určité chvíli debatě vlastně to skončí dotazem, tak bylo to pozitivní nebo negativní. Jo, takže my vlastně jsme v takové bublině, že už si ani, jak nás to nastavuje takhle, že napřed pozitivum to, že už si ani neuvědomíme, ale vy jste to teda naštěstí už trošku zmiňoval, že to chce vždycky nějaký odstup a uvědomit si, že nic není hraniční. Takže já se budu ptát, jestli to bylo pozitivní nebo negativní. Spíš by se zeptal, co myslíte, že se tam stalo jednoznačně špatně, že to dopadlo tak, řekněme, nejednoznačně, spíš hůře. Tak co se tam v tom procesu, bylo to třeba to, že Lenin koupil tu moc a zabránil průchodu třeba svobodných voleb, kde by byly zvoleny nějaký ty socialisticko-středové strany, nebo co tam bylo z těch zkušeností vašich úrozovkách určitě blbě? Já jenom se ještě vrátím, nebo já jsem měl pocit, že se pan neptal na to, jestli to bylo dobře nebo ne, ale co je můj názor. Skoučil dotaze. Já mám názor jasný, jo. Jo, teď mi to už pojasně, proč se to ptáte. Vy máte názor, jasný, tak to je vstup do zjištění, jaký je zjištěný stav. Jaký to má výsledek po stoletech, že? Jak to lístvo se změnilo, nebo doba, nebo všechno, že? K tomu, co se stalo špatně, ty volby proběhly i s posvěcením teda bolševíků v čele druhého sjezdu Sovětu toho 25. nebo 26. října a akorát to pak teda to ústavodárnu rozehnali. Stalo se špatně. No kdyby nebylo těch bílých interventů, tak by nedonutili ty bolševiky stát se byrokraticko, protože na tom asi docela stojí ten revizionistický pohled na to, proč se z těch konec konců i na začátku 20. let v té bolševické straně byla spousta různých variant, jak ten socialismus bude vypadat. Já nebudu zabíhat do jako konkrétních vizí, protože je neznám a jednak, protože není prostor. Ale to, že to nakonec jako upilo na tom, na té diktatuře, která přirozeně jako si stáhla ten absolutní dohled nad ekonomikou, tak to do značné míry bylo tím, podle revizionistů, a já jim v tom věřím, nebo zatím mi to nikdo nevyvrátil, že ty představy o tom novém světě se vznikaly v podmínkách války a tudíž na tom vedení války se nediskutuje, tam se prostě jedná, tam jsou polní soudy. Kromě toho tam byl vlastně, teď si budu protiřečit a půjdu sám proti sobě, že tam byl silný element, když se přidali v tom roce 1917 k tomu bolševickému hnutí v tak masovém měřítku ti lidi z míst, ti dělníci, ti vojáci, ti námořníci, tak i to v podstatě tím zhrubla ta politika, to rozhodování, a i to bylo jedním z faktorů, které vyústily v tu diktaturu strany. Takže těch faktorů bylo hodně. No. Asi si nemyslím, že kdyby se odestalo tohle, tak to mohlo dopadnout jinak. No. Vypěji hodně. Takže to jako nemohlo dopadnout podstatně lépe, jinými slovy říkáte. Jo? No, pokud odebereme jeden faktor, pokud nevím, nepustíme, pokud by bolševici zůstali intelektuální stranou, tak... Přece Čeka vzniká daleko dřív, než jakákoliv intervence, rozjednání ústavodárního shromáždění, který se váže v tomto měsíci jeho stoletý výročí, tak to bylo, je to jejich. Aha, jo, nálady, které nakonec vyústily v ten, jak se to říká, rudý teror, zase byly ze spoustu různých faktorů složené. Čeka byla původně organizace, která měla bojovat
proti rabování, když to jako zkrátím v tom chaosu. A ten rudý teror byl umožněný tím, že během toho dvojvládí, prozatímní vlády a Sovětu, s Ignorem a Římem, tak se v otázce legitimnosti násilí revolučního se to hodně posunulo například pučem Kornilovým a tím se jako tím si naběhl ten režim, který nepodporoval, ale tím jakoby ta kontrarevoluce, kterou se strašilo v teorii, tak dostala naprosto reálnou náplň a to bylo konečně to byl moment, kdy který vlastně stál u základu rudých gard, které se staly základem rudé armády. To je ten argument pádný a naprosto matatelný, který potom stál i u toho, když Čeká, teda se používala i k tomu proti buržoaznímu teroru. Ještě můžu jenom maličko s tom, no já bych to zase vzal možná, jakože o tom vím skoro nic, je to velkou chybou ta strategie SRU menšiviků, kteří vlastně všechno nechali být, sami se vyčlenili do rozhodování. Myslíš vyčlenit z toho rozhodování? Myslím, když, no... Jako dali ruce pryč od převratu, od Říjnové. No, jako jednak, že odešli z jednání, odešli rada, pak už nezískali většinu, tam, kde ji získali, tak se nechtěli účastnit i jednání. Jakože ten problém byl ta neochota těch ostatních socialistických skupin participovat v Sovětu spolu s bolševiky. Aha, jako že přenechali ten veřejný prostor do rozhodování té... No jenom částečně, protože ti bolševici fakt měli v těch Sovětech třeba v Petrohradě nebo v Moskvě větší. Ale pak byla samozřejmě otázka Sovětů v periferii nebo menších městech a tam už se to prosazovalo zase násilí. Takže odpovědnost těchhletěch jako reformních socialistických nutí částečně jo, ale částečně zase to dělá nemůže. No, já nevím, jestli vůbec vytváření takových modelů může vést se k poznání nebo k nějakým jiným náhledům na to, co se kde dálo, ale já si myslím, že ještě když se na to podíváme z hlediska jaksi odkazu, na který byste se ptal, tak určitě to urychlilo vnímání problematiky například spravedlivého rozdělování, jo? Což bylo jedním z etosů, řekněme toho VŘSR, potažmo problematika, kterou tam zanášely teorie Marx. A tam došlo k takovému paradoxu, ta západní společnost relativně bohatla, ať už z jakýmkoliv důvodu, jakýmkoliv přestama, to nechám teďko stranou, zatímco ta nově vybudovaná spravedlivá společnost rozdělovala spravedlivě málo a ta druhá strana rozdělovala nespravedlivě hodně. Jo? Hodně, jo? Ale ten tlak, který se potom realizoval různýma cestama od podpory dekolonizovaných zemí až po... Já jsem tu západní stranu nechal stranou, protože se bavíme dneska o odkazu VŘSR, tak to si myslím, že to je velký odkaz té rovnosti, který bohužel skončil víceméně v troskách a je nahrazený něčím jiným, ale ten odkaz tady zůstává. A zvlášť dneska ty diskuze o té nerovnosti, tak představte si
něco před 20 lety nemyslitelného. Světová banka a Mezinárodní měnový fond upozorňují vlády rozvinutého světa, že musí něco dělat s tím, aby nenarůstaly nerovnosti. Jo? Že ty nerovnosti ohrožují existenci, samou existenci společnosti. Světová banka a Mezinárodní měnový fond, který byli exponenti vlastně prohlubování těch nerovností. Jo? Už si to uvědomují i tyto instituce. No, tak to je jenom na okraj. Ještě i dotrhnu s tom. Já jsem třeba tím měl například, když jsem slyšel i třeba takový názor, že dost špatně tam zapůsobilo právě to, že tam měl takovou moc Lenin a že vlastně tím, že vlastně z Německa se tam dostal za účel zřejmě, aby zastavil válku, takže to vlastně tam zaneslo něco, co tam nepatřilo, vozovka, že to tam bylo importovaný jiný zájem, který on když splnil, tak už pak měl volný pole a už tam jako, jo, to znamená, kdyby ta revoluce neměla tenhle jakýsi zvláštní externě importovaný podtext, tak by třeba proběhla nějak přirozeně tomu místnímu obyvatelstvu, když to tak, když tam vstoupilo něco úplně cizorodného, ještě s takovým zvláštním úkolem, tak to způsobilo tu víceméně minimální částečnou katastrofu. Jo, tak no, Lenin neplnil úkol generálního štábu Německa, neplnil svůj úkol a zrovna v téhle chvíli ty dva úkoly mohly... Dobrý, ale i tak, kdyby to teda bylo takzvaný náhoda, teda. Jak myslíte náhoda? No ne, nic, dobrý. Ne, já samozřejmě, říkám, německý generální štáb měl svoje zájmy a Lenin toho využil. Nicméně jako polovina z těch revolucionářů byli emigranti, polovina byli vyhnanci někde. A Lenin byl samozřejmě velmi jako velmi důrazným faktorem v tom, co se dělo a jak. On byl konec konců tím, kdo přesvědčil ten zbytek k tomu ozbrojenému převratu. Ale asi bych to nesvadil na ten vnější zájem. Jo? Určitě to byl výrazný faktor prvek. Díky. Vrátit vlastně částečně k tomu, o čem mluvil Otar, když mluvil o té zodpovědnosti těch ostatních levicových proudů na tom, jak potom vlastně v Rusku se dál vyvíjelo. Jestli my tady v této diskuzi právě neoprávněně nepřipisujeme té, co pan Štěr nazýval VŠSR, pozitiva, která platila ne pro tu bolševickou revoluci, převrat a tak dále, ale pro obecně socialistické proudy v ruské společnosti, které tu existovaly už někde od toho přelomu 19. a 20. století. Když si o tom mluvil o těch agrárních komunách, vědeckých komunách, když si vezmeme na velice rozvinuté socialistické hnutí ruského židovstva a tak dále. A tohle to jsou všechno právě proudy, které měly velice dobře našlápnuto, jakoby na nějaký velmi pozitivní vývoj a naopak po tom říjnu jsou postupně jeden po druhém vlastně všechny likvidovány. Takže ten odkaz té rovnosti, který byste tady vyzvěděli jako to jako hlavní, co prostě se pojistím stoletím v ruské revoluci, mně se zdá, že to právě jakoby tomu uspisové právě. Právě naopak jako po té revoluci všechny tyhle ty velmi zajímavé alternativní proudy končí. No je. Ta cena byla strašlivá, jo? Za minimálně za to období do roku 45. I ta interní cena, i ta cena, která vedla k tomu zhrubnutí té společnosti, k tomu ekonomickému propadu, k tomu k popírání svého, ta byla veliká. Jo? Já jsem mluvil profesore jako o tom aktu, který vlastně ukončil Republiku Ruska. Zajímavé je, když se člověk baví s lidmi, pro který to je relativně vzdálený téma, tak třeba jméno Kerenský
je pro ně, nese v sobě nějaký zrady, jo? Což je strašně zajímavý odraz, protože a pro ně to období od toho roku 1905 do roku 1970, který vlastně tu trajektorii do značné míry určilo, jakoby neexistuje, jo. Takže já souhlasím s tím, že to mohlo vypadat třeba z mý strany jako zjednodušícím způsobem, ale já jsem nemohl a nechtěl vlastně jít ani dále, protože až ta vlastně byla předěl faktický. Protože kam by se to vyvíjelo, kdyby to šlo SR-skou cestou, to je jenom hypotetický. A můžeme se o tom dohadovat, můžeme to modelovat. Ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme, aspoň z mýho hlediska. Jo, mně je z toho taky smutno a asi to bylo cítit i z toho, co jsem říkal, že to jako ukončilo vlastně některé jiné emancipační procesy, které v té ruské a nejenom ruské společnosti byly. Nicméně, že jo, my se teď na to díváme z pozice těch generálů té historie a fakticky tomu volnotržnímu kapitalismu ten výstražný brz nebo to pěst, to bouchnutí do stolu fakticky do konce druhé světové války nedalo nic tak důrazně, aby, že jo, teď mířím k tomu, jak ten Sovětský svaz potom jako hrál roli v nebo jeho soutěžení s tím kapitalistickým světem v rozvoji sociálního státu a tak. Takže jo, je mi to líto, ale tak trošku vlastně dávám zapravdu Jirkovi, když nerad. Nás ekonomii nemá nikdo rád totiž. Ne? Další ještě otázku, boj to nevím, jestli mi na ní odpovíš, ale jakou roli a jaký význam byl v těch letech antisemitismu? Hrálo to nějakou roli v těch revolučních událostech, respektive kdy se to stává důležitý? No, tak rozhodně to hrálo určitě roli v tom, jak v tom, kolik intelektuálů, kteří pocházeli z těch židovských společností na tom východě Evropy to dalo Rusku, jako ten, teď nevím, jestli myslíš antisemitismus toho carského Ruska, nebo antisemitismus, myslím, jako vládou nějak uchopený. Jestli jsem myslel, jestli se to objevovalo i v rámci těch socialistických skupin, jestli to byla nějaká politika, nějaký skupiny, který byl odpor, tyhle vyšší třeba židovské věství, myslím si, tak byl spíš ke kadetům, ne? A jestli při revolučním událostech antisemitismus hrál nějakou významnou roli, nebo to bylo tématem až stalinské éry? Ale asi v tom smyslu, o kterém mluvíš, to bylo tématem až stalinské éry. Ale rozhodně to bylo tématem, že jak Jitka zmiňovala ty různé proudy, ty bundy, ty sionistické organizace, které se toho jako revolučního kvasu účastnily, každá jinak, tak v tomhle samozřejmě antisemitismus, který byl těmi oficiálními místy nejenom trpěn, ale osvěcen, veden, podporován, tak v tom se hrály jako roli velkou. Ale konkrétně v událostech třeba října to se hrálo akorát takovou roli, že polovina bolševiků byli živí. Tak tam určitě ten antisemitismus hrál velkou roli právě v bolševickém hnutí, protože bolševiky, všechny ty socialistické židovské strany byly velmi nebezpečná konkurence. Takže bolševici se velice ostře vymezovali určitě tomu židovskému socialistickému hnutí. Takže to byl jakoby jeden proud a druhý proud byl potom zase bílý antisemitismus,
protože samozřejmě tím, že carská vláda oficiálně byla vlastně antisemická, tak potom vlastně bílé armády obět, hlavně teda ta Děnichinova, organizovali prostě pogromy a tak, takže vlastně zase potom pracovali s tím spojeným právě, že co bolševik to žije, tak tím si vlastně získávali jakousi prostě ideologickou základnu pro ten boj, ale v podstatě jako pokud jde o antisemitismus, tak s tím pracovali jak rudí, tak bílí, to není prostě. No, ale pokud mluvíš o tom jako bolševickém antisemitismu, respektive polemice nebo steku vůči těm jiným s židovským revolučním hnutím stranám a tak, tak ta polemika se vedla, jsem měl pocit, spíš ideologicky než jako rasisticky v tomhle smyslu. Nebo máš na mysli během... No, třeba to, že vlastně Gorky už během revoluce varoval před tím právě, aby bolševici nehráli s tou antisemickou kartou, že se tím prostě strašně budou diskreditovat a tak, takže používalo se to už vlastně jako úplně od těch počátků. Jo, děkuju. Děkuju, já si to myslím, chcete nějak poslední slovo na závěr. Pokud ne, tak já vám děkuju, že jste se zúčastnili a můžu vám předem přislíbit další akce. Tematicky letos to vypadá hodně zaměřené vzpomínání na určitá jubila, takže bychom se měli dostat k roku 48, stejně jako k roku 68. Na podzim se už plánuje diskuze na téma umění a imaginace a chystá se také beseda s Arnoštem Novákem, kterému vyšla kniha Tmavozelený svět o českém environmentálním hnutí a další. Možnosti setkání. Myslím, že ještě můžeme Jirka pokračovat, kdybyste chtěli i po skončení téhle diskuze. Takže vám děkuji a kdybych chtěl dostávat třeba na mail a zprávy o těch akcích, tak se tam může zapsat. Tak děkujeme, že jste přišli. Díky.